Dámy a pánové, naším dalším hostem je Michal Tkoč. Pan Michal Tkoč, dostali přes jako dárek, děkuju moc krát. Ne, to jsou vaše... To je dárek, opravdu. Dárek a to jsou pravý? To jsou pravý motýly. Opravdu? To je pro potěchu oka. No to je krásný, to jste teda hodnej. Ale tak tím jste trošku přeznamenal, co je tady? To je záhadná krabice. Záhadná krabice? No, tam jsou ty moje exempláře, kterýma se vědecky zabývám já. Je vám to, jo? Ono to je trošku... Kažte. To vypadá jako kouzelná skřínka. No, ale měli bychom říct, jak vás mám přesně definovat Michal, jako pracovně. No ne, pracovně. Jako jak se používá jméno, to vím, ale... Pracovně jsem odborník na dvou křídle. Entomolog. Ty se to taky neodevřel? Tak už to otevřeme. Aha. Tak, dívejte. Ježišmarja, tak se podívejte, co tady pan Michal má. To jsou všechno malý mušky. Já je znám, tyhle ty mušky. Ale já jsem právě proto rád, že jste tady, protože mě mouchy ohromně zajímají. Od dětství. Skutečně? No opravdu. Taky jsem s nima podal ve styku. A potřebuju vidět některé věci o nich. Třeba. Ano. Myslím normální běžný mouchy, jo. Myslíte mouchu domácí třeba? No to já právě nevím, ale myslím si, že to bude moucha domácí. Je pořád u nás doma nějaká. Tak první je, že některá strašně bzučí. To jsou ty masařky, nebo co to je? To jsou buď masařky, nebo přímo bzučivky. Bzučivka? A já to zabijím plácačkou všechno, ale... Tahle bzučivka, to je o nervy, jako. A někdy ona mi bzučí, ještě když je taková polovoddělaná. Já ji jako zasáhnu, což není tak jednoduchý někdy. A ona pak slyším dole... A já ji musím hledat, než ji jako dodělá. Ona tam ještě dělá takový breakdance. No, takový breakdance. A já ji tam musím najít a dobít. Ale ona mě někdy někam zapadne, teď já nevidím kde, já mám strach, že se uzdraví a ráno bude bzučet naplno. A zajímalo by mě třeba, já mám někdy pocit, ona je třeba na záclonu, já se pomalu blížím s tou plácačkou a ona v určitý moment odletí. A mě by vždycky zajímalo, jestli ona mě vnímá. No, myslím, že jo. Zrak mají velmi dobrý. Já už teďko se snažím nehodit stín na ní nebo tak. No oni někdy, když jsou na okně dlouhou dobu, že, tak pořád se snaží, jako oni jdou za tím světlem, tak pořád naráží do toho skla. Dobrá, pak si dá chvilku pauzu a pak zase. Ano. A když tam naráží takhle půl dne, tak ona je z toho docela zblblá. No to mě je jedno co, ale já si říkám, že výhodný moment bude, když jako je ta sklidněná. Jo. Taky se mě líp zabíjí, protože když tam zručí, tak já ji třeba netrefím. Nebo prostě... Takže je spíš zabijíte, nevyháníte je, jo? Jo, to zkouším, vyhánět, to je beznadějný, ale to já dělám, že jako odevřu, léť, ptáčku, léť, ale... Ona zase přiletí jinou. No a ještě přiletějí další za ní, jako, že slyšeli, že tam je to dobrý. Teďko, ona třeba leze po stole. Co to je, jak dělá takovýto... Tak to je hygiena, ona si čistí přední končetiny. Ale proč to dělá na žrádle vždycky? Ona na něco vleze a já si říkám, ta dělá, tady má čloutenku, tohle, šipku a ještě tyfus. Tak. Jako, jak si dělá hygienu, tak leze tamhle do hovna a pak u mě si to čistí na koláč, hele. No to právě to jsou takové fotky na těch výkalech, jo. To je zase jiná čeleď, výkal něco vytí. Ale ona si čistí ty nožičky jako na tom jídle mi. No jo, no, to no je No tak blbý. Mi dává ty prasárny do jídla. To je dost možný. No to, co jsem si myslel. To je dost možný. Čo jo?
A ona jako letí na loupák, tam se vydrbe a pak letí ven na další nějaký hovno někam. Tak oni po výkalech jdou ohromně, ne? No tak záleží, jaký druh. Ne všechny. Ne všechny. No, ale tak ty bzučivky a masařky, ty jo. A masařka je jako větší než ty bzučivky? No ty bzučivky, co máme doma, to jsou většinou dva druhy. No. Takový zeleně zbarvený, metalicky, no, anebo to... modře. Ta je trošku větší, jo. Mm-hmm. No, tak... A masařka, ta je větší než bzučivka? Masařka je trošku větší. Větší. A ta má na zadečku jakou šachovnici. To jsem nikdy neviděl. Ale masařka, to je na úrovni malého letadla už někdy, jako. To je kraválu, jako. A já jsem párkrát musel třeba něco nahrát, jako zvuk, a najednou... A ještě horší je sršeň, to už je úplná katastrofa, to vypadá, že je vojenské cvičení, ale... To je kravál? Jako čím oni dělají ten kravál? To jsou vibrace těch křídel, jo? Ty křídla... To dělají těma křídla? No, ty křídla kmitají opravdu velmi rychle. Aha. To je nějakých 200 kmitů za sekundu snad u některých. A jak ona tak rychle letí, když letí? Plus, minus. No, teď zrovna jsem byl u nás v muzeu, v Národním, na expozicích. A tam teda nejrychlejší moucha, což byl střeček. Mm-hmm. Ta je příbuzná, jo, mimochodem tady těm, o kterých jsme se bavili. Tak tam se udává 145 km v hodině. Ona letí 150, jo. No to je ohromný, že ji vůbec zabiju někdy. Ona letí 150? No, protože oni v přírodě potřebují, oni lítají za stádem dobytka. Jo. A takže oni... Proto prostě je mám furt doma. Potřebují dohonit. Jste mě uklidnil. A není to divný? Teď mě napadlo, že já když půjdu a podletí furt nade mnou mouchák, je to divný už, jo? Ne, ne, já si myslím, že to je normální. Jo. No já se podívám, jestli lítají nad někým jiným taky. Každý člověk, jak tu jsme, se setkal s mouchou. No ne, ale že letí nad váma dlouhodobě. Jako. No tak... To ale jsem ještě nepozoroval. No, stát ale... se to může, no. A teďko jsou na to ty různý přípravky. Mně je odporná mucholapka, to mě je odporný. Protože kdo se na to má dívat, mě pak, taky, mě když to balím, tak se do toho chytnu, že jo. A je to pak žlutý. Je to, no, je to hnus. A oni pak lítají okolo a posmívají se, tohle je vaše. Jo, děkuji. Ještě bzučej, tam si nesednu, tam si nesednu. Takže to mně přijde neefektivní. Z toho všeho, co jsem, pak to vystříkávání tak, taky nesnáším, pak se mi motá hlava, jsem přivodrávený. Jím je dobře. Oni taky umějí přečkat, že jo. Oni tam tak jako počkají někde. Pak se zase proč no, třeba na jaře jich mám plno na půdě vždycky? No, protože lezou z půdy, že jo? Lezou jakoby ze země. Ne, ale na půdě v baráku. Jo, na půdě v baráku. Tak oni... Zalezou do škvír mezi prknama tam. No, takhle přečkávají zimu, že? No. A na podzim, v zimě jim zima, tak zalezou do lidských obydlí, najdou si všelijaký škvírky, tak jako v přírodě. No. No a pak, až se oteplí... Tak jsou ale mrtví všechny. No, některý to právě přežijou. Jo. No, tak je tam... Žijou a ty založí nové generace a jede to všechno dál. A kolik oni udělají mladých za sezónu? Jako? Záleží na druhu. No. A samozřejmě ty samičky mají stovky vajíček a můžou mít několik generací ročně. Takže moucha domácí třeba žije měsíc. Ona žije no, měsíc. A musí založit mezi tím potomstvo a jede další. To já nevěděl. Čili když ji na měsíc zavřu v baráku, jak je vyřízená. No. Ta jedna vydrží tak 2 týdny maximálně doma. Dva týdny? 2 týdny vás bude obtěžovat. A pak padne, jo. Tak co já takhle blbnu tam. A vy se věnujete hlavně těmhletěm pidimouchám. Já se věnuju... Ty máme taky, ty míváme ve špajsce. No, ty jsou podobný těm octomilkám, které máte ve špajsce. No. Ale tohle to jsou houbový mouchy. To jsou houbový, jo. Ale to jsou úplný pidimouchy. A jak to vůbec vidíte? Tohle je střední velikost, jo. Tohle je střední. Šišmarja, tak to já mám někdy, já si myslím, že to je bolák, ona je to moucha možná. A pak jsou ještě menší. Pak jsou ještě menší. A tohle je co za druh? Tohle jsou stlačenky. Stlačenky. Jo, stlačenky se jako jmenujou. Já myslel, že jste je našel v tlačence. Ne, ne, ne. Že jste koupil nějakou kvalitní a... Houbovou. Bylo hodně masa tam.
Ale to jsou stlačenky jako jménem. Oni jsou... To jsou, ano, jako čeleť stlačenkovití. A je to proto, že mají zadní nožky takové stlačené. A vy jste ty nožky, to vidíte pod mikroskopem, ne? No, jo. To je nejvýraznější znak té skupiny. Prosím vás, jak vy to, jak ji chytnete? To lovíte do nějakých skleniček? No, do sítěk, anebo do pasti. Bojí se něčeho mouchy? Možná nějakých rychlých pohybů, ale jinak... Jo, že bych tam celý dny... No, ten rychlej pohyb, to taky je zajímavý. Že zkoušíte to někdy chytit, tu mouchu, takhle. Povede se vám to někdy? No někdy jo. Mně taky někdy, někdy jo. No ale vždycky si říkám, jestli na to není nějaký grif, protože já jsem strašně nervózní, když tam takhle je, že ona odletí dřív, než mávnu, že jo? No, ona vidí jakoby velmi zrychleně oproti lidské. Ona vidí zrychleně, jo. Takže ona to je dobrý přední. Ona to dokáže rychleji vyhodnotit. Co? Ona to dokáže rychleji vyhodnotit. Jo. Já bych to připodobnil třeba, když máte film 25 obrázků snímku za sekundu, tak ona vidí třeba 250 snímků za sekundu. Ona vidí takhle zrychleně? Takhle zrychleně. Nevidí tak přesně, nerozliší tak detaily, ale vidí tak... Čili ona ví, že já za chvíli půjdu z baráku? Ona má prostě mnohem víc, ona má mnohem víc času to vyhodnotit, než ta ruka k ní doletí. A v jakém úhlu ona vidí? No, tak 180 stupňů. 180? No. A ještě jsme neřekli, vy pracujete kde? Já pracuji v Národním muzeu jako kurátor entomologických sbírek a jsem teda zodpovědný za podsbírku dvou křídlí. No a když můžete někam si pro dvou křídlí vyrazit, tak kam si vyrážíte? Mě teď v současnosti jako zajímá hodně Slovensko. Jo. A jinak mě bavilo, před covidem jsem hodně jezdil do Asie. Aha. Pak těch cest bylo míň, teda žádná od té doby. A doufám, že tam někdy ještě vyrazím. No, jste mohl zkusit chytit covidiáka, ale když vezíte tohle, tak to se pohodlně vozí, ne? No, ani ne, to byste nevěřil, ale já mám kolikrát plný auto z, jako různých sběrných potřeb, pomůcek. Protože, těch věcí. No, protože my tam ten hmyz třeba i fotíme, natáčíme. A máte třeba video s tou lemuškou? No, s nějakou, jo, určitě. Jo. A co ona dělá na tom videu? Jako? Tak třeba ty samičky lozí jako po houbách, třeba po žampionu a kladou tam, jo. A vy to máte natočené, jak ona leze a dává vajíčka? Protože mě to zajímá, no. Jo, to je jak Frida Mravenec úplně. To je zajímavé, abyste mohl prodávat jako pohádky. To bych chtěl vidět. A kde, dá se to vidět někde na YouTube nebo tak? Jo, něco byste našel, jo, jo, jo. Si tam dá moucha leze po houbě, no. No tak jste mi to trošku objasnil. Je to ještě horší, než jsem čekal. Zkusím tu síťku, uvidíme, jestli to bude. A jsou nějaké velikosti ty síťky? Nebo jo, jo, jo. Jo? Jako já jsem si ve svých začátcích jsem používal 40 cm, pak jsem si pořídil 60. No, minimálně 60. Jsem chtěl těch moh chytat víc. Já bych chtěl dvoumetrovku, jestli tam, ale... Zamet všechno rovnou. No, ale pak jsem zjistil, že se s tím hůř manévruje. Že mě bolí ruka. Když celý den smíkám, tak potom... No jako, Michale, to mě neříkejte, že budu celý den smíkat. Jako. Já bych rád smíknul jednou, dvakrát a měl aspoň den volno. Že tam celý den budu pádlovat, ale... Tak nás to baví, no. Jo, no tak to budeme muset najít nějaký kompromis. Michal Tkoč. Dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek, ale na závěr nám ještě Kamil Střihavka zaspívá písničku. Prosím, Kamil Střihavka. Pořád trčím
jako kámen nad hrobem. Jenom roky ty se někam pohnuly, nohy zležuly, stále drží se, drží se. Vždyť ty seš přece hodná, jak zbraň potná, když najde cíl. Seš krásná jako škodná, co se toulá mým polesí. Seš let, co nejde rozmrazit, seš přisátá jak parazit. Si víno značky smrti hlav, si řeka, která serve splav. Si sama učíš jako dát, tak se mě zbav, už se mě zbav. Když se tvýho kouzla zříkám, stejně nikam neutíkám, máš chuť jako cienkály. Když se tvýho kouzla zříkám, stejně nikam neutíkám, máš chuť jako cienkály. Ty se někam pohnuli, nohy zežuli, stále drží